Vítám vás u 10. dílu po stopách 7 parašutistů. Tentokrát trošku netradičně. Nejsme v terénu, ale jsme v ateliéru. Vidíte, já se jmenuji Kenji a máme prohozené role. Tentokrát já nejsem ten amatérský kameraman. Jako omluvu, prosím, přijměte, že to dělám poprvé v životě. A kameraman teďkom je Páťa, který je stabilně v roli herce. Cílem našeho snažení je dostat dětem do podvědomí historické události, o kterých si myslíme, že jsou důležité pro český národ. A hlavně si myslíme, že většina dětí a taky hodně dospělých o tom neví vůbec nic. První bod, který jsme si připravili, je po stopách 7 parašutistů. Dále na Páťově kanálu Patrik Květinka naleznete videa z jeho soukromých domácích představení, naleznete tam i další jeho názory a určitě budou po stopách 7 parašutistů následovat něco jako školička žonglování například. Případně další a další věci, které pokud se nám povedou dole zapnout ty komentáře, tak si můžete o ně napsat. Případně rovnou, co nás znáte, tak na telefon nebo na WhatsApp nám můžete nahrát zprávu, kdybyste chtěli nějaké konkrétní téma. Páťa sám spolu s mojí malou pomocí nepatrnou studuje a už hodně dlouho studoval o parašutistech a myslím si, že je v tom fakt dobrý. Ne fakt dobrý, dobré je za tři. Je fakt výborný. Jo? Takže, jedno z těch témat, kterých jsme se dotkli, tak jsou cirkusy se zvířat, anebo cirkusy bez zvířat, co je téma posledních dnů, týdnů a měsíců. Poslanecká sněmovna už rozhodla, že jsou cirkusy bez zvířat, respektive jsou tam různé niance v tom zákonu, ale každopádně základ cirkusy bez zvířat, který se nově narodí, bez trezury zvířat, který se nově narodí. Jde o to, že už v cirkusu Humberto, v tým seriálu, který zrovna mám takový pocit, teď běží v televizi, tak moc dobře víme, že cirkus bez zvířat není žádný cirkus, nýbrž obyčejné varieté. Takže my dva s Páťou jsme pouze pro cirkus se zvířaty, protože to je jediný pravdivý opravdový cirkus. A cirkusy navštěvujeme skoro všechny, už jsme byli snad ve všech cirkusech, co po České republice fungují. Ještě Jung. Ale každopádně nejvíc nám dal originální cirkus Berousek a hlavně cirkus Humberto. S Hynkem Navrátilem naprosto souhlasíme a jenom taková perlička. Poslanci rozhodují na základě podkladů, jenž jim dodají odborné expertízy, odborné komise a taky spolek zvířat, spolek na ochranu zvířat. A úplně největší kuriozita je, že spolek na ochranu zvířat, konkrétně jedna jeho členka, byla ne odsouzena, ale bylo jí dokázáno, že týrá zvířata, konkrétně svého psa. Takže někdo takový, kdo týrá svého vlastního psa, bojuje proti cirkusům se zvířaty. Není to absurdní? Ano, je to absurdní. Je nám dvěma, ale hlavně mně je jasný, že na každou věc, nejenom v celém světě, ale přijde mi, že hlavně tady u nás v České republice, jsou dva tábory, které jsou strašně si podobný. 60 na 40, 55 na 45. Je věc každého z vás, každý si udělá svůj názor. Ale my dva chceme podporovat cirkusy se zvířaty, jednoznačně. Kritikům nebráníme, ale ať se to do toho chovají, vy sta paní ze Svobody na ochranu zvířat. Další, co chci zdůraznit, je, že my jsme opravdu amatéři. Ale přesně tak, jak říkáme, to, co tady tvrdíme, tak je to, že podle našeho názoru, zase spíš mého názoru v tomto případu, je 80 na 20, spíš 90 na 10 % lidí, co jenom umí mluvit, kritizovat a nic nedělat. I proto Patrik založil tenhle ten kanál, který vám ke konci představí, nebo na úplném konci představím a řekne co a jak, protože já, jak jsem říkal na začátku, jsem v tomto naprostý amatér, v natáčení taky naprostý amatér, takže já jsem vlastně úplně amatér. Každopádně nás štve, že lidi umí jenom kecat a nic pro to nedělají, takže proto jsme tohleto udělali, nebo spíš
Proto jsme to vymysleli a chceme aspoň trošičku, malinkatou kapičkou v moři pomoci. Za mě to je všechno. Děkuji, že jste si mě vysvětli až do konce. No, a teďka já. Jenom vám chci něco říct, jak říkal tady Kenji. Pokud se vám toto video líbilo, tak dole, tam, když si kliknete jak zmenšení obrazovky, tak tam dole, tak tam nezapomeňte dát like, anebo like, kdo to neví, co to je, tak je to palec nahoru. Jo? A jestli jste nedali odběr, tak to rychle napravte. Zase dole, takovej obdélníček červený vlastně, kde je napsáno odebírat, tak na to si klikněte, potom si klikněte na zvoneček a taky si klikněte na zvoneček a pak se tam objeví takový čtvereček vám, tam jsou tři řádky a tam je napsáno vše personálně a žádné, tak úplně nahoru, ten první řádek, tam na to klikněte, na vše.